Já prosím, kdo bych si chtěl se mnou zahrát Roblox nebo Brawl. V Brawl se jmenuji Hitman, v Robloxu Lesanina K. Jakože já bydlím v Olomouci na třídě míru 17, Lejsek. Ne houserková jsem Lejsek, protože točím z maminého mobilu. Já pak nejspíš to budu mít na svém mobile, tak nevím, za hodně dlouho. Takže dejte tam odběr, like a jdeme na to. Hej. Come on. Skoro. Hej! Neprť. Ne, já spadl. Sakra. Bum. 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 Kdybych spadl. Hej, kámo. Hej, já vyskočil. No konečně. A jdeme dolů. Jo, tady už na nás čeká. Sakra. Chytil mě. No, nevadí. Jdeme dál, jdeme dál. Běž.